Ha, zaprášili. Tak Pepo, ukáže, jak jezdí kovbojové. Není, no tak budeš muset s něma, no, co si nadělat. Takže, já jsem tady připravený, rozhodčí taky. Kluci, můžete vyrazit a jedete pro... Trojku, číslo 3. Ta je asi bílá, ne? Jo, bílá, Pepí! Jo. Pepo, zaber! Bílá barva a jeď tam s taťkou! Já vím, že ti to taťka trochu kazí, ty... Bílá barva! Na obojku, ty! Bílá barva na obojku! Za tebou! Bravo! Čumí na tebe! Ty krása! Já jsem řekla bílá barva. No, ale já bych taky šel po bílej krávě. Já bych šel taky po bílej krávě. No, pirputý souboj. Teď je to na tobě. Jako vždy. Já bych taky šel po bílej krávě. Bílá. Pojeď, zakřičí na ní, Pepčo.